Takže dnešní kurz je druhý v řadě encyklopedie mas a budeme se zabývat vepřovým masem. Na začátku toho kurzu si samozřejmě rozdělíme pomyslně celou tu polovinu toho vepřového kusu a řekneme si a ukážeme si přesně, která část kam patří a co je nejlépe z takové části připravit. Budeme tady předvádět přípravu samozřejmě tu základní, to znamená rozbourání masa, naporcování masa, vykoštění masa, ukážeme si práci s droby, ukážeme si, jak se čistí ledvinky a potom si ukážeme samozřejmě přípravu nějakých marinád, přípravu směsi koření, které budeme používat při jednotlivých tepelných úpravách. Z těch tepelných úprav budeme nejčastěji tady dneska využívat pečení, a to jak na pánvi nebo v troubě. Ukážeme si, jak správně si nakrájet například plátky na závitky, jak si nakrájet plátky na smažený řízek, jak si připravit maso na roládu a jak třeba nejlépe naplnit vepřovou panenku. Potom z těch základních úprav nebo z těch obecně známých si tady ukážeme pečení vepřového masa, včetně toho klasického postupu při přípravě přírodní šťávy a kromě toho potom si ukážeme i pár pokrmů, které nejsou přímo tady z naší české kuchyně nebo z evropské kuchyně, ale budou to pokrmy, které zasahují, řekněme, do asijské kuchyně, do orientální kuchyně.